Vážení a milí diváci, dovolte, abych vám představila již po třetí pana Richarda Stříbrného, úžasného velkého astrologa a tější humoristu, aspoň takhle já vás vnímám. A vůbec takovýho i filozofa. To jsem sice minule neřekla, dneska to říkám, protože vy se zabýváte nejenom klasickou astrologií, ale vůbec životem jako takový. A o tom bude dnešní povídání. O tom nejenom, že se vyplácí být dobrým, ale vůbec jak ten náš život funguje po stránce ekonomický, politický, tady na Zemi a jak ty hvězdy to ovlivňují a tak dále, tak dále. No, děkuju za příjemné představení a chtěl bych říci, že k dnešní disputaci mě přivedla touha ukázat české duchovní obci, že nejenom být dobrým se vyplácí, to je motto mých přednášek, ale že slovo ekonomie a peníze v mnohých kruzích duchovních, to zní jako nadávka, je neoprávněně dehonestováno, protože bez ekonomie a bez peněz to nejde. Když už náš nesmrtný duch, který se zračí v oku, když se na sebe alžbě to díváme, vyfasoval tohle tělo, tenhle biologický skafander, no tak se musíme o něj starat, bez něj tady nic nedokážeme. A samozřejmě smysl existence je pořešit ty naše rozvrtané vztahy, chyby, co jsme udělali bližnímu svému, ale abychom to mohli se ctí činit, no tak musíme mít funkční tělo. Nějak ho poživit, ošatit, uložit někde, zaplatit složenky za energie a tak dále. Tudíž musíme makat, když už ten duch je ukřižovaný ve hmotě. To se nedá nic dělat. To se mi na vás líbí, ano, musíme makat. No, musíme, po všech stránkách. Musíme opravdu makat. A tahle země opravdu není poletový vesmírný domov duchovců, kde jsme tu na odpočinku, nějakém karmickém výminku, ale je to trenážer pro toho ducha. Takže opravdu je dobré tu poctivě makat. A ty peníze slouží podle mého názoru jako převodník užitečnosti nás jako člověka vůči tomu světu. A to, co bych chtěl dnes v našem hovoru ukázat a představit duchovní obci, je, že ten zákon karmy, o kterém všichni duchovní lidé mluví, to, že myšlenky a činy se podepisují na našim dalším vývoji, no takže to platí v ekonomii. Chce-li ten duch spojený s tělem po světu něco, tak by mu měl být nějak užitečný, něco poctivého činit. A ty peníze slouží jako převodník naší užitečnosti vůči světu. Jo, a když jich máme tak akorát, poctivě makáme, něco sklízíme za to a za ten potištěný papír si koupíme zboží a služby v adekvátní hodnotě, no tak na peníze nemusíme vůbec myslet. Jestliže jsme podhodnocení a máme méně, hodně pracujeme a málo sklízíme, tak jsou vždycky jenom dvě možnosti. A to říkám český národe, nezlob se, že někdo tu sklízí hodně, protože my nejsme jenom tímhle tělem a náš duch zde byl. A když žil nad poměry, jako teď žije třeba známý pirát z Baham, Viktor Kožený, který od investorů chudých sebral miliardy, no tak ten si to teď užívá, roztočí to, leč v příštích inkarnacích se narodí a bude se divit, proč pořád pracuje a málo užívá a někdo jiný nebo to okolí tyje z jeho práce. Čili když to je podhodnocený, tak pravděpodobně žil nad poměry v minulosti a má v bance dobrých činů manko. A je zapotřebí makat, dokud se to nezapraví. Ale jednoho dne zase tam bude plusová hodnota a pak ten duch spojený s tělem se tu může líp nadechnout a zase si popřát něco z toho hmotného světa více. Tak a teď ještě důležitý dělat to, co vlastně s námi rezonuje, to, co nás naplňuje. A to, když tam dáváme do toho tu energii každý den, čo? Těch 8 hodin denně nebo kolik, tak ať to teda taky prostě má pro nás nějaký přínos. Je to tak. Já tu samozřejmě můžu taky hovořit. Taky jste pro, že? Ať člověk dělá to, co k němu sedí. Samozřejmě. Moje vodnářské krédo bylo jedno jednoduché. Proto mě nedostali ani komunisti, ani kapitalisti a žiju pořád v klidu. Moje krédo je jedno jediné. Na co máš, hochu, to chtěj. Na co nemáš, to nech běžet. A třeba někdy, když si to zasloužíš, to přijde. A když ne, tak taky se nic neděje. Vždyť stejně to, co ty smyslové senzory na tom biologickém skafandru nám dodávají našemu duchu za informace, není žádná pevná, neměnná realita. Je to samsára.
tady rychlosti světla vibrují boží částice, které nám vytváří ty struktury vůči těm smyslovým senzorům. A protože na vašem skafandru i na mém je to nastaveno podobně, proto se můžeme vidět, slyšet, sáhnout si na sebe a tak dále. Ale tohle není nějaká pevná, navždy fungující realita. To je opravdu chlívek pro toho ducha. A z tohoto úhlu pohledu je ta země koule, na které těch 7 miliard bytostí zvaných lidí letí obrovskou rychlostí vesmírem, je jednou z mnoha miliard vesmírných škol pro ty duše. Jo? Ten duch, když se nechá zotročit tou hmotou iluzívní, tu vibrující prázdnotou, šuňatou, jak říkají hinduisté, tak je v pasti, je v bludném kruhu. Čili a teď je ta doba opravdu hodně, hodně komplikovaná. Já jsem sem sjezdil s výjimkou Antarktidy všechny kontinenty a vidím, jak ten kapitalismus, který produkuje extrémně svůdné a rafinované věci, jak ty duše zotročuje. A to i v tom Orientu, kteří byli dřív naladění na to duchovno, měli ty svoje kláštery, třeba z Barmě, tam je to nejmarkantnější, to bylo donedávno uzavřené, izolované. Ale stačí ostrůvek, kde přistanou západní turisté, kde se začnou šířit televizní programy, internet tam začíná fungovat, tak ty duše najednou koukají na ty výdobytky, co my tu máme běžně na západě, už máme mnozí z nich imunitu vůči tomu, tak oni ne. Oni jsou jako malé děti a chtějí to mít taky. Ale kapitalista jim řekne, chceš to, barmánče? Jo, my ti to dáme, ale makej. A prodají svůj čas, který mají k dispozici v tomhle těle, prodají svoje hodnoty kulturní a duchovní, no už se vezou. A svou přírodu. No. Jo, a svou přírodu, nastoja to prodají. Mě například šokovalo, že v Kambodži opravdu vymítili 96% původních pralesů, prodali nastoja to. Dokonce ti rudí kmerové, aby měli peníze na zbraně, uřezali hlavy těm nejkrásnějším sochám, které tam zbyly v tom kmerském království, a prodali to do západních muzeí, aby měli prachy na zbraně a na tu genocidu. A hrůza. Jak se teda bránit tomu svůdnímu libidu, tomu chtíči, tomu, jak bych to řekla, tomu negativnímu v té hmotě? Můj názor je ten, že opravdu nejlepší je hledat střed. A mnozí duchovní lidé to mají až extrémní. Jo, všeho hmotného se odříkají, bojí. Ale já jako bojovný duch říkám, chybí jim imunita. Nejlepší je získat imunitu. Netřásat se na to, neulpívat. Když to k člověku přijde, no tak vyváženým způsobem si na to sáhnout v klidu, ale neulpívat na tom. Když to osud zase sebere, no tak to nechat plavat. Tahle samsára chytá ty duše méně vyzrálé metodou, kterou orientalci nazývají pracká v lahvi. Jo. Co to je? Vezmou prázdnou láhev, jo, prostrčí do ní banán, přivážou tu prázdnou láhev k stromu, no a přiběhne opice, prostrčí tu ruku, chytí ten banán, sevře, no už ji nevytáhne. No, protože ta láhev je přivázaná, tak ta opice škube, no a tu přijde ten lovec, bací po palici, opeče a sežere. Jo, a je chycená. Jo, takhle je chycená ta méně vyzrála duše touhle metodou pracká v láhvi v téhle samsáře. Jo, ten banán, tam si můžeme dosadit, co chceme. Vy třeba z nějaké značkové oblečení, nebo nebudu říkat, no nějaké třeba ze skepoty, šperk nebo něco. Pro mě třeba z nějakou vnadnou ženu. A pro toho auto, zase třeba hezké. Z auto nebo něco. Jo. A teď my na to nemáme, je to drahé, těžko dostupné, hodně se za to musí platit. No tak co děláme? Ženem se zatím, ženem. A čas, který máme v tomhle těle, se nám krátí, až pak jednoho dne to s námi šlehne, náš duch vystoupí z tohle skafandru, zrekapituluje to a řekne si, kruci písek, zase ta pracká v lahvi zafungovala, zase by ta samsára dostala, jo, zase jsem podlech. Jo. Tohle, přátelé, funguje. Čili jestli nechcete na tu prackou lahvi tam mít svou, jo, no tak se zbytečně nikam nežeňte. Opravdu učte se být šťastný a spokojený s tím, co máte tady a teď v tuto chvíli. Jo. Nejhorší je koukat tomu sousedu, co má za plotem a kdo tam je, jestli má lepšího partnera, více peněz, lepší věci a tak dále. To je cesta do pekel. To je přikovování samsáře. Jak se díváte na to, že lidé si třeba půjčují
menší i velký obnosy na to, aby si mohli dovolit určitý komfort, přestože jim musí být jasno, že to třeba za celý život nesplatí, nebo že prostě ten bič, který si na sebe ušijí, tak obrovský, že budou neustále pod stresem. Jak se podíváte na půjčky? Samozřejmě. Tohle je jedna z fundamentálních věcí pro tuhle civilizaci. A nejenom naši, to se šíří jako lavina, nebudu říkat jako mor, celou planetou. Teď si půjč, užij si to a pak zaplatíš. Či to je v podstatě Faustová směnka. Podepíše to, no a pak se veze. Čili, jestliže člověk nechce být otrokem té samsáry, tak by si měl půjčovat jenom v extrémních případech. Příklad, když je zdravý, při síle mladý, chce mít rodinu a děti, no tak než platit nějaké drahé nájemné, tak si ta rodina, teď je dostupná hypotéka, ať si vezme hypotéku rozumnou, ať to zváží, na rozumné bydlení. Tomu já neříkám nějaká scestná půjčka. Ale když si lidé půjčují třeba na nějaké dárky na Vánoce nebo na drahou dovolenou a pak otročí, aby to splatili a platí mnohem více, než si půjčili, to je hloupost. Jo, a to je přikývování ďáblu. Já sám, kdybych tu byl tyranem, tak já zakážu ty inzeráty, půjčte si teď bez omezení 5, 10, 15, 20 tisíc, že to je vědička ďáblova. Jo, a samozřejmě ne ďáblova v nějakém absolutním slova smyslu, ale je to vějíčka té samsáry, která toho ducha zotročuje. To bych rozhodně nedoporučil, aby ti lidé potom sahali. Protože ten zákon karmy je neúprosný. Ty peníze reprezentují určité zboží a služby a já, když to skonzumuju a nic tomu světu nedám, no pak to přirozeně dlužím a pak to musím splácet, chce nechce. A protože ty dluhy, někdo si řekne, že za hrob neplatí, ale z mého úhlu pohledu, jako člověka, který věří, že je nesmrtelným duchem, ty dluhy si neseme i do dalších inkarnací. Proto třeba z Viktor Kožený si myslí, jak nás převedl, jo, když si tam někde vykuluje na Bahamách u moře, ale z mého úhlu pohledu časterné oponou, jeho duch vystoupí z toho těla, zrekapituluje to, no, udělá nový výsadek a pak už to nebude tak veselé. Určitě ne. Jo, pro materialisty samozřejmě, ti se řídí krédem carpe diem, aniž by věděli, co činí. Jo, využij si toho dne, užij si co nejvíc, za co nejméně vložené úsilí. Ať co nejvíc času věnuju rozkoším. Jo, tohle je ale hloupost, protože my nejsme jenom tímhle tělem. A vím, co říkám, protože sám jsem prošel regresními terapiemi a prozkoumal na 16 svých inkarnací. A když jsem viděl, jaký jsem byl, tak jsem si říkal jenom, dobře mi tak, že jsem se teď narodil do velmi chudých poměrů, kdy jsem musel začít opravdu od píky a poctivě makat. Dobře mi tak, že kdybych se narodil opravdu do bohatých poměrů, tak bych nebyl teď tím, kým jsem. Jo. Daleko lepší je opravdu skromnost, pokora. Když už člověk není spokojený s tím, co má, tak makat, ukládat do banky dobrých činů a banky reálné. A pak si třeba dosáhnu na to, co chci. Ale ne teď se nechat zotročit půjčkama. To je cesta do pekel. Čili co je takový ideální stav pro zemi, pro konkrétního člověka? Samozřejmě pracovat v rovnováze s tím, jak pracovat žijeme. Podle svých sil, ale hlavně se tím netrápit, že člověk něco nemá. Průměrný člověk, ať už duchovně nebo materiálně založený, by si měl uvědomit, že v skutku to, co ho zotročuje, a co vlastně dodává křídla i těm tunelářům a podvodníkům, je, že obdivně kouká na ty, kteří tu mají superluxusní auta, superluxusní nějaké milenky nebo milence, extrémně drahé šaty a šperky. Kdyby tomu nepřikládali hodnotu, no tak ti boháči už ztratí svůj pocit exkluzivity, že jim to ten národ nezávidí a najednou by si řekli to, co Ramakrišna, když mu dal nějaký bohatý kupec po té, co mu duchovně pomohl, nějakou hřivnu zlata, a Ramakrišna s tím šel k řece a v jedné ruce si pohazoval s tím zlatem a říkal zlato, v druhé ruce vzal bláto u té řeky, bláto, zlato, bláto, zlato, bláto, odhodil to do řeky a šel dál. Takže ta samsára nedostala, rozumíte, jeho nezotročila. Jo, když dáte tady průměrnému Čechovi nebo člověku, civilizovanému kus zlata, no tak zešílí z toho. A neví, co by. Nikoli Ramakrišna. Proto zlato, bláto, je to jedno, je to samsára.
Je tady mezi tím začátkem a koncem je tady jeden aspekt, na který bych se vás chtěla zeptat. A sice někdy máte velmi dobré úmysly, pustíte se do toho a pak přichází překážky, někdy i narážíte na velký odpor. Čím více dobrá, tak tím více ta druhá strana klade určitý odpor. Jak vy se díváte i na tenhle moment, tohletu jakoby překážku, kdy vlastně vy chcete šířit dobro a teď narazíte, protože už jste nepohodlní pro určité síly, pro určité části společnosti, které to tady řídí a které chtějí, aby jsme byli závislí, aby jsme byli otroci, aby jsme byli ty ovce. Samozřejmě, tady zdroj... Co je to ten aspekt, který vlastně pak najednou vás má v hledáčku a snaží vás prostě nějakým způsobem diskreditovat a brání vám v tom šíření dobra? Víte, černá neexistuje bez bílé. Já jsem celá léta diskutoval s Andrejem Dalgomireckým, mým gurem, v oblasti regresních terapií, protože on pořád mluvil o tom, že to tu řídí černí mágové, kteří jsou na nejvyšších místech. Já jsem mu říkal, pořád černí mágové jsou někde řídící banky a korporátní asociace a tak dále. Já mu říkám, Andreji, jestliže jsou tu černí, musí to být bílí. A to je výzva pro nás, abychom my byli bílí. Jo, prostě. A čím těžší zkoušky my jako ti bílí zvládneme s těmi černými a tu rovnováhu sil přetlačíme směrem k světlu, harmonii, lásce, klidu, odpuštění, tím více bude mít zásluh. A oni, ti černí, nejsou naši nepřátelé. To je právě to, co si myslím, že je fatální chyba, že to je vidění černobílé polarity. Jo? Že jsou někteří dokonale černí, někteří dokonale bílí. Já si myslím, že ti černí časem zešednou a ti bílí mohou také zešednout a zčernat, jo? Když přijdou pokušení různé a svody. Rozumíte? Čili ti černí jsou naši bratři, kteří v tuto chvíli sešli z cesty. A buď jsou úplně neuvědomělí, jsou to primitivní materialisty, kteří to dělají, že drží ty duše v područí, dělají to proto, pro svoji rodinu třeba, protože si představují, že věří třeba v tu Dawkinsovu teorii sobeckého genu, že oni budou pokračovat ve svých potomcích, kterým předali své geny. Takže to dělají proto. To jsou opravdu ti nejzarputilejší černí. Myslím, no. Třeba jako Rothschildy a Rockefellery. Třeba někteří mezi nimi. Ale úplně ty nejnebezpečnější by byli, kteří znají ten zákon karmy, ale nechce se jim odsud pryč. Ví, že kdyby odešli, no, tak že budou se smažit v uvozovkách očistci a budou chudáci někde v degenerovaných tělech. Takže oni se snaží opravdu to tu držet područí a i ty bílé nějak skorumpovat. A právě, když říkám tomu Andreji, a nevím, jestli jsem ho přesvědčil, protože ne, že bych kopal za ty černé, chraň Bůh, že bych se jí zastával, no, ale beru je jako bratry. Stejně tak jako Sisyfovce nevidím černé, ale vidím je jako naše cenné oponenty. Že i my, jo, v duchovních proudech a v ezoterice a všechno, co se tu vysílá, není úplně 100% košer pravda. Jo. A když člověk nemá protiváhu na tom trenážeru, no tak si myslí, Bůh ví, jak je dobrý, já si budu myslet, jak Bůh ví, jak jsem dokonalý modr duchovní, jaký jsem skvělý astrolog, když by mě jenom mazali okolo krku a nikdo mi nešel po tom krku a nenutil mě k větším výkonům a zlepšování se. A to jsou právě oni, ti naši oponenti, Sisyfovci. Čili berete jako výzvu. Já to beru jako výzvu. A i ti černí, kteří tu jsou, mají v sobě zárodek toho bílého. Jo. I oni jsou naši bratři a sestry. Tu nikdo mimo Boha není v tom celém vesmíru. I oni jsou děti boží, no, zrovna jako my. Akorát, že jsou momentálně na jiné straně barikády, ale celý smysl je, a to by bylo ideální, aby ti bílí přesvědčili ty černé, že dobro se vyplácí, aby postupně zbělali, že to můžou napravit. No, a že můžou udělat s těma zásobama peněz spousty dobrých věcí. A k tomu já bych je chtěl přesvědčit, jo, aby to udělali. Že opravdu Bůh má rád návrat ztraceného syna, jo, to už se praví v Biblii, čili má rád i návrat toho v uvozovkách černého mága, který tu momentálně držel v područí některé. Jo. A samozřejmě, když to vezmu opravdu mocensko-technologicky, tak pro mě zůstává nesmírným zdrojem úžasu,
jak v podstatě celá planeta je držená v područí dvěma skupinama lidí. Jo. Jedno je to silikonové údolí, jo, kde v Americe, jakmile se objeví nějaký geniální vědec, tak ho okamžitě přeplatí a koupí a odvedou si ho tam. On vymýšlí moderní technologie, z kterých potom mají obrovské zisky. A druhá, to je Hollywood, jo, který vytváří umělecké a kulturní ikony na té zemi. A když udělá Hollywood, vrazí třeba z miliardu dolarů do nějakého projektu filmového, oni si tam sledují svoje cíle, aby se prodávaly určité zboží, určitá auta, určité oblečení a podobně. A potom, když dají třeba z několik set milionů dolarů do propagace, do reklamy, tak to spláchne postupně celou planetu. A na ten týž film se koukají v stejnou chvíli v Číně, v Indii, v Jižní Americe, Severní Americe, u nás v Evropě. Všichni na to koukají. A protože to nejsou žádní hlupáci, oni umí mistrovsky to držovat tak, aby ty duše to vytáhlo emočně do toho děje, a potom podvědomě prostě jdou a snaží se podobat těm hlavním hrdinům, kupovat zboží, které tam je podvědomě, podprahově nuceno těm lidem a tak dále. A oni vrazí do těch projektů třeba, když to řeknu, miliardu dolarů, ale vrátí se jim těch miliard 10. Něco odloží a zase prostě vrazí další, až postupně ta síť dusí ty lidi. Ale já zase říkám, někdo by řekl, že to je čiré zlo. Já říkám, ne, jsou to naši bratři. A tahle země, opakuji, není poletavý domov důchodců, kde jsme tu na odpočinku, ale je to trenažer. A právě mnohdy daleko těžší a složitější je překonat bariéru krásy a rozkoše, než bariéru nějakého strachu a utrpení. A když oni nám vytvoří něco, co my subjektivně začneme díky jejich masáži reklamní považovat za krásné, no tak náš duch prostě to chce a teď makáme od rána do večera v nějakém zaměstnání, nás to nebaví, ale třesem se na to, že vyfasujeme ten potištěný papír, ty peníze, abychom na to dosáhli. A dřeme, pak si to koupíme, chvilku na tom Titaniku tančíme a pak zjistíme, že ten Titanik se s námi potápí, čas se krátí a už nás to ani nebaví. No. A buď teda nám zase vykouzlí něco jiného, nebo už jsme vymístěni z těla a zjistíme, že jsme zase byli zotročeni. Jo, čili já vám říkám, duchovní přátelé, buďte bdělí vůči extrémním rozkoším, extrémní kráse, buďte bdělí vůči nějakému hrůze a utrpení, protože v každé naší duši, která byla na začátku i těch černých mágů, i těch bílých, i těch průměrných, byla na začátku na stejné startovní pozici, než nám dal Bůh kousnout do toho pomyslného jablka poznání dobrého a zlého. A kdy nám řekl, tak děti, oddělte se ode mě zdánlivě, já vám tu dám ten jeden jediný zákon, zákon karmy. Jo, nečiňte bližnímu svému, co nechcete, aby ten svět činil později vám. Čili tohle nám řekl a pak nás rozpustil. A to, že ten svět je takový, jaký je, svědčí o jednom jediném, že jsme to nezvládli, proto tu ještě sedíme a dřepíme a pořád do nekonečna to řešíme, ty problémy. Ta samsára, ten svět, nás dostal. A teď i ti černí, i ti bílí jsou boží děti. A teď otázka je, jak to vyrovnat. Jo. Ti bílí by nebyli být opravdu extrémní fanatici, ať plivá do heň a síru na všechno, co je materiální, že to je zlé. Jo. A ti černí by si měli uvědomit, že opravdu konat dobré skutky a být bělejším se vyplácí. Tohle by mohlo vést nakonec té harmonii, že by dohromady se to lidstvo střetlo v míru, v lásce a v klidu a to zotročení by nakonec skončilo. To je můj názor, za kterým si stojím. A dřív jsem opravdu nadával na nějaké lékaře, kteří nám tu cpou nějaké léky, na fyziky a matematiky, kteří zotročují nás a dělají z nás biologické stroje. A dneska už vím, že to jsou bratři. A že oni sami by se měli poučit a my od nich, abychom si tu nemluvili jenom páté přes deváté nějaké teorie abstraktní a skutek utek. Mm-hmm. Čili vyvážit to dobré vzít si z matematiky, fyziky, chemie, moderních technologií a vzít si to dobré z Upanishad, z Véd, z pálijského kánonu, z Bible, Koránu. Jo. Čili neustále hledat ten střed. Nic neodsuzovat a vnímat je jakoby příležitost mozaiku. Hlavně se prostě zlepšovat, prostě jít spíš k tomu světlu, než prostě se nechat zotročit do té temnoty. Ale když vidíme ty zotročené,
No tak jim pomáhat. A v podstatě jsou dvě možnosti pro duchovního člověka. Na to téma jsem mluvil nedávno před veřejností, kdy jsem vyjádřil názor, že jediný smysluplný síl je dostat se odsud z téhle planety do duchovního domova. Jo, jak je to v té pověstné písničce Michala Tučného, všichni jsou už v Mexiku, já už taky jdu. Jo, čili ti vyspělejší z nás už jsou v tom duchovním Mexiku, jo, ti už si tam žijí prostě v klídku, jo, a jsou to ti takzvaní andělé, to jsou ti, co už tu zvládli. Oni nám našeptávají, hele, nekraď, nelži, nepodváděj, chovej se tu slušně, ale my, když to nemáme mravní sílu, tak to nezvládáme. Čili ti už jsou v duchovním Mexiku a my bychom tam měli jít. Ale potom jsou tu druhá sorta lidí, a to jsou bodhisattvové, kteří už to tu zvládli a kteří tu záměrně potom jdou, jako ti bělouši, a snaží se vytvářet protiváhu těm černým, no, a snaží se prostě to lidstvo vzdělávat duchovně. A to je obrovská oběť a těch si nesmírně vážím. To je například současný Dalai Lama, to je Avalokiteshvára inkarnovaný, a ten řekl, že se tu bude rodit do té doby, než tu bude jediná nevědomá bytost. Ježíš, chudák. To je chudák, opravdu. To se dá, jestli se ho třeba ještě nerozmyslí. Jo, to je opravdu chudák. To znamená další stovky inkarnací. Jo, to je to opravdu očistec potom, když tu to dobrovolně je... jde. Nevím, jaký konstelace, jak jste říkal, vlastně to soustřední těch tří planet, který ano. Vlastně to, to bylo právě v tom konec 89. začátek 90. Tehdy ta železná opona padla. To je Uran, konjunkce Saturn, to mění epochu. A do toho ještě Neptun, planeta nějakých utopických systémů, jako byl ten komunismus, který se neosvědčil. Jo, čili to vidím v tom a teď jsme v epoše, kdybychom měli ukázat, že ta demokracie a svoboda slova by měla být podložena mravní sílou a zodpovědností. Mm-hmm. Že bychom toho neměli zneužívat. Jo, že opravdu demokracie a svoboda slova slouží k tomu, abychom mohli vyjádřit buď důvěru nebo nedůvěru našim politikům zvoleným. A ne si tu dělat legraci z posvátných symbolů, vysmívat se lidem jiné víry, jiné barvy pleti a tak dále, nebo jiného režimu. Ale opravdu demokracie a svoboda duchovní, svoboda slova by měla být podložena zvýšenou mravní vyspělostí a duchovní úrovni těch jedinců žijících v té demokracii. A na to by se mělo soustředit ta vláda. Určitě tak. U nás se vlastně ta situace jakoby sklidnila. My hledáme určitý střed. No. A toužíme po středu, žádný extrémní kapitalismus, že teda jenom individuum a jenom hmota, ani socialismus, jenom kolektivismus a jenom nějaký jakoby soucno. No a paralelně s tím se tady vyvíjí taková záležitost islámu, kdy vlastně ten islám se teď úplně jakoby, nebo islám, pár jedinců z islámu chtějí prosadit zase svoje zákony. To znamená, samozřejmě to je stejná hloupost, jako bylo v středověkých křižáckých výpravách a zneužití křesťanských ideí, nebo za druhé světové války, když křesťanští biskupové a kněží žehnali zbraně na jedné straně a z druhé strany jiní biskupové z druhé strany zbraně. To je stejná hloupost, jako teď ti islámští fanatici by chtěli nám tu vnést svoje kulturní a duchovní standardy. Čili extrémisté ze všech směrů byli, jsou a vždy budou nebezpeční té většinové společnosti a té civilizaci. Ale já jsem sám optimista a myslím si, že nad námi bdí vyšší síly. Mm-hmm. Že ta situace je podobná, když vám to až by to přirovnám, jako tady třeba za tou zdí, kdyby byla prosklená a tam by si hrály dětičky. A teď, kdyby my dospěli, bychom se tu bavili o nějakých otázkách života a smrti, a teď bychom po očku pozorovali, co ty dědičky ještě nevyzrále, co tam činí. No a když bychom viděli, že tam je všechno v klidu, tak bychom je nechali být. No ale v momentě, kdybychom viděli, že tam nějaký chlapeček našel srdíčky, zapaluje záclonu a začíná to tam hořet, jo, nebo jiný tam najde nožík a začne píchat horčičku, do ručičky to tam brečí a kvičí, no tak co bychom udělali? Zastavit. Tak bychom zasáhli, vtrhli, uhasili oheň, sebrali nožík, jo, prostě a zápalky a řekli jim ty ještě jednou a půjdeš klečet někde do rohu na hrachu. Jo. A totéž ty vyšší síly můžou udělat sami.
Oni jsou ti, kteří tu můžou hýbat kontinenty, způsobit výbuch sopky nebo rekombinovat nějaké viry a choroboplodné bakterie nebo způsobit blackout a vrátit nás z věku kosmického do věku kamenného. Rozumíte? Čili já roli člověka tady nepodceňuju, ale ani nepřeceňuju. Ty vyšší síly mohou kdykoliv do toho vstoupit, jako ti dospělí, a můžou nás umravnit. Už to by to udělali. Jo. Chvilkama si říkám, když pozoruju, jak se, sice v Evropě se to opravdu sklidňuje a nějak hledáme střed, ale tam na východě zase prostě se snaží potlačit veškerý chtíč, to je ten islamismus, že vlastně oni to mají nastavený tak, že to, co už my máme dávno zpracovaný, oni teprve se začínají zpracovávat. To je naprosto klíčová otázka. To si teď vy, vážení duchovní přátelé, přeberte ve své hlavě. Já jsem na to exaktní odpověď nenalezl. Po mojí indočínské cestě, když jsem viděl, jak postupně ten kapitalismus postupuje přes Barmu, která byla trošku zkapitalizovaná, Laos, tak z poloviny Kambodža, ze tří čtvrtin a Vietnam, už téměř 100%, tak jsem si položil otázku. Má smysl izolovat ty duše tam žijící od náporu té hmotné kultury euroatlantické civilizace, nebo ne? No. Teoreticky, samozřejmě prakticky to je nemožné. Teoreticky je dobré ty duše odizolovat a nechat je v jejich báječné izolaci a v duchovním závětří, anebo je tomu vystavit. To je klíčová otázka. A totéž prostě platí pro ty islamisty. Oni ví, a to mají pravdu, že nás může, když použiju termín té hlubinné a reaktivní psychoterapie, restimuluje, když vidíme v nadnou ženu polonahou. Tak oni ví, že nás to pak mate a odvádí od duchovna. A otázka zní, zahalit ty ženy úplně, jo, aby jim koukali jenom v oči, nebo ani ty ne, jo, abychom nebyli uvedeni v pokušení. A taktéž zakázat pod trestem smrti pohled na polonahou ženu, zakázat pod trestem smrti drogy, zakázat pod trestem smrti cigarety, alkohol, tučná jídla a tak dále. Tam si můžeme dosadit cokoliv. Tohle je klíčová otázka. Mm-hmm. Zda izolovat od toho pokušení tu duši, anebo ne. A na to si, přátel, odpovězte. To není naprosto nic jednoduchého, nic banálního. Navíc, když oni sami to nezvládají, že? Oni sami to potírají, zakazují a přesto jejich soukromých životech oni se odehrává něco úplně prostě jiného. Že to je pokušení ďáblovo. Jo. Ale zase na druhou stranu, Alžběto, uvědomte si, že i staří se modlili, Bože, neuveď nás pokušení. Čili já bych to použil ten termín regresní terapie, nerestimuluj, Bože, naše slastné engramy, ať nejsme tu zotročení, ať se tu můžeme chovat slušně. Nedávej nám nějaké pozlátko, abychom se za ní jmenali jako telata. Takhle to je. Ale my v podstatě to chceme. To bohatství, rozkoše, radosti. A zatím se ženem. A oni, ti naivní, extrémní islamisté, by nás chtěli o to odseknout. Všichni by chodili v jednom munduru, zahalení, jedli by jedno jídlo, uzavření někde v nějakém prostoru a mleli by jenom citace z jedné knížky. To všichni cítíte, že tudy cesta nevede. Jo. Ale není dobrý ani jeden extrém. Tak. Všude samé polonahé ženy, přebytek jídla, jo, nějak drogy a tak dále. A není ani opačný extrém dobrý. Je dobré získat imunitu vůči samsáře a nenechat se snadno jí zotročit, jo, ale nemít z ní strach z těch pokušení. Lepší je opravdu získat ty duchovní svaly a porvat se s tím, jo, než se nechat zotročit. A nebo sahat extrému a pane Bože, ať nevidím něco, co mě zneklidní. Je to složité, ale to opravdu ta hranice navíc u každého z nás je individuální, co ho vytáhne z ulity. To je mimořádně komplikovaná, ale naprosto zásadní otázka. Celých civilizací, tohle je zásadní otázka. Myslím si, že je to jedna obrovská škola, kde od prvních tříd, jako je třeba islám, základní škola, kde se bojí něčeho, co neznají a co si neokusili, přes adolescenci, dospívání. To je možná určitá část kontinentu, jako je i Evropa, až po naprosto vyspělý věk, kdy vlastně člověk si vším prošel a je odolný vůči všemu a zbývá mu ta moudrost, nebo je nabitý tou moudrostí, kdy může být jak zahalená, tak nahá žena před ním a
On si stejně myslí svý, má svý odžito, prožito. A myslím, že tam právě ta civilizace naše se ubírá. Prostě projít si tou dětskostí, tou adolescencí, čili tím veškerým vývojem, až jednoho dne budeme tak daleko, že sami už jako to nebudeme podporovat, protože budeme tak jakoby vyspělí a zmoudřilí a to vědomí je natolik svobodný, že se řekne, co z toho mám, je to všechno stejně iluze. Je to krátké uspokojení, které si můžu dopřát, ale nemusím. Já volím. To jste řekla, až by to velmi moudře, po to bych se hned podepsal. A opravdu lepší snad varianta je získat imunitu vůči samsáře, jim svodům. Tu moudrost, než být otrokem nějakých asketických extrémů. Je to základní škola, no. Tak ještě čeká určitý vývoj, kterým jsme si prošli. Středověk a podobně. Nicméně já vám nesmírně děkuji za velmi zajímavé, myslím, že pro diváky velmi poutavé povídání. A velmi rádi si vás ještě někdy pozveme. Děkuji za pozvání, bylo mi čest tady přijít a přeji vám, milí posluchači, milí diváci, vám, Alžběto, ať vám na cestu svítí šťastné hvězdy. Naschledanou. Nám taky. Naschle, děkujeme.